Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se spolu opět tady na tomto kanále a tentokrát proto, abychom se podívali společně do energií období Vach letošního roku 2023. Já dneska začnu v podstatě názvem svého posledního videa na svém kanálu, které jsem nazvala Nepodlehnout vlastní nespokojenosti. A v podstatě se dá říct, že toto motto se pravděpodobně dá použít i jako motto pro letošní období Vach. A my se teď zkusíme společně podívat na to, proč. Co se děje v okolních energiích, v energiích té části, řekněme, vnějšího světa, můžeme říct možná i vesmíru, kterou teď procházíme, co se děje v kolektivní mysli, v kolektivním lidském vědomí, protože to jsou ty energie, které nás nějakým způsobem do určité míry i ovlivňují, ale především kterých jsme součástí, ať chceme nebo nechceme. Každý z nás jako člověk je součástí lidstva a svými myšlenkami, svými energiemi, a svým vědomím, čili svým duchem, se zúčastňujeme této kolektivní energie. A tak, jak my vysíláme svoji energii směrem k tomu mraku té energie, když si to představíme jako mrak, tak samozřejmě ta energie také oboustranně proudí i směrem k nám. Mnoho z vás, s kterými se setkávám třeba na svých seminářích, mi potvrzujete, že i to letošní období Panny je opravdu jiné, než si pamatujeme z těch předchozích let, že vnímáme větší míru určitého tlaku, který částečně přichází zvenku a částečně z nás zevnitř. Skutečně všechna ta období, ta jednotlivá období zodiaku, zvěrokruhu, kterým procházíme v roce letošním, tedy od toho března, od novoluní v Beranu letošního roku, na tom Beranu budu dneska mluvit, tak i když mluvit o vahách, tak jsou jiné. Mnoho z nás, kdo pracujeme s energiemi v posledních letech třeba intenzivněji, nějakým způsobem jsme schopni to porovnat, chceme-li, tak skutečně vnímáme, že jsou ty energetické toky jiné. Je to prostě odlišné, že skutečně jsme na nové zemi. Nebo respektive, že naše země je nová. Je nová, protože je v nových energiích. A tudíž i my jako lidé máme možnost se stát novými lidmi. To se nestane samo, ale ta možnost tady je. Každý z nás jako člověk, jako jednotlivec, má možnost stát se novým člověkem. A tu změnu lze provést skrze nové paradigma, nový způsob myšlení, nový úhel pohledu na sebe a na svět. A to je prostě cesta. Je to něco, co se učíme, učíme se to každý sám, ale učíme se to i společně. A proto to čím dál více lidí vede k tomu hledat informace o tom, co se děje, abychom s tím nějak lépe dokázali pracovat. Já se dneska určitě, jako obvykle, tomu se nedá vyhnout, budu v lecčem zopakovat. Ale opakování skutečně je, řekněme, matkou moudrosti a my, jak se všichni učíme. Učíme se být novými lidmi, potřebujeme opakování. Nepodlehnout vlastní nespokojenosti, v podstatě tohle pociťujeme jako určitý vnitřní tlak, kdy některé naše části na nás tlačí více než obvykle. A je to velmi individuální, protože každý z nás je jiný, byť jsme naskládáni z určitých druhů energií všichni stejně, tak v každém z nás jsou ty jednotlivé části jinak silné. Jedna naše část v tomto období, kdy vstupujeme do období podzimní rovnodennosti, a tou rovnodenností je odstartováno období Vach, které je celé o rovnováze, tak mnohým z nás sílí jedna naše část a to je takzvaný vnitřní soudce. A to je ta naše část, která na nás vlastně permanentně, dalo by se říct, i dohlíží, má určitou náplň. Ta náplň je vytvářena programy, vzorci, domněnkami, ale i tím, co považujeme za vlastní pravdu nebo pravidla, která přijímáme. V podstatě ten vnitřní soudce je napojený v nás na něco, čemu se říká vnitřní morální kodex. Ten máme sice každý svůj vlastní, ale popravdě lidé žijící v jednom období, zejména v jedné zemi, s podobnými zkušenostmi, kterými během života procházíme, ten morální kodex mívají podobný. A také součástí toho morálního kodexu jsou programy a vzorce, které si neseme od našich předků v genetické paměti. A tady zase se vrátím k tomu, že my jsme jako lidé, tedy většina z nás, kteří tady teď společně pracujeme, tak jsme lidé narození ve 20. století, a tedy do roku 1999, a my jsme všichni dost podobní. Jsme hodně podobně naprogramovaní v rámci programů naší vzorcové nebo programové mysli a hodně nás definuje vlastně morální kodex vytvořený 2. tisíciletím. Vytvořený dogmaty 2. tisíciletí, tedy dogmaty křesťanskými. 50 generací našich předků žilo vlastně velmi, řekněme, dá se říct, na základě těch morálních zásad nebo kodexů víceméně stereotypně. To 2. tisíciletí neoplývalo žádným velkým vývojem v oblasti vlastně duchovní a mentální. A to znamená, že těch 50 generací se opravdu, dá se říct, cyklilo na jedné a stejné domněnce, myšlence, a to je přijetí konceptu osobní viny a zodpovědnosti za to, co se děje všude venku. Je to téma, které je velmi obsáhlé. My se dneska ho tak jenom lechtmo dotýkáme. Já se těmto tématům věnuju podrobněji na některých svých seminářích a setkáních, protože pro nás je velmi důležité pochopit, kde se, na jakém principu, řekněme, je vybudovaný manipulační mechanismus, který tento morální kodex stvořil. A my, i když z úrovně vědomí svého ducha, tedy z úrovně svého vědomí, víme, že tento koncept nemusíme přijmout a můžeme se rozhodovat jinak, stále tento koncept je v nás přítomný a velmi na nás někdy tlačí. A to se může dít právě teď. Takže ten náš vnitřní soudce, který je z tohoto života naplněn nejvíce našimi rodiči a tím, co jsme vnímali, slýchali a tudíž přijímali do sebe jako nějaké, řekněme, obecné pravdy, což víme, že neexistuje, ale my jsme to tak prostě měli, jako děti, jako dospívající. Takže vlastně to, čím jsme byli obklopeni, čemu jsme byli vystaveni, zejména v raném dětství, předškolního věku a v mladším školním věku, tam to totiž člověk nasákává tak nějak automaticky. Protože o tom ještě moc v uvozovkách nepřemýšlí, ale vlastně přejímá automaticky ten koncept toho, co je mu předkládáno jako správné a nesprávné, hodné a zlé, morální a nemorální. A ať člověk chce nebo nechce, tak tohle v něm vytvoří nějaký základní systém optiky, kterou se potom dívá na sebe a na svět. A když s tím nepracuje, tak v podstatě po zbytek života. Ten další zdroj, z kterého čerpá ten tvůrce, ten vnitřní soudce na těch svých hodnotících, soudících potom programech, je, jak už jsem říkala, potom ta záležitost starší, řekněme, sahající do naší genetické paměti. Ono to je často ale jedno a to též, protože naši rodiče a vychovatelé a naše prostě okolí v našem dětství nás zásobovalo informacemi, které vycházely z jejich genetické paměti. A no, tu máme my v sobě také. Takže ono to tam není víceméně v rozporu. Dost často to není ani v kontrastu. A vlastně to, co nám předávali naši rodiče, je to samé, co máme v genetické paměti od těch ještě starších předků. A teď to vůbec není, nebo neříkám proto, abychom si začali myslet, že to je špatně, nebo že to je něčí vina, abychom s tím vůbec pracovali z toho úhlu pohledu, čí je to vina a kdo za to může. Ale je důležité to prostě vědět. Prostě vědět, že něco jako vnitřní soudce ve mně existuje a že je doslova nakrmen těmito programy a často domněnkami a předsudky a že jede na jakémsi tedy morálním kodexu, který já, když si to vlastně neuvědomuju, to znamená, když nejednám vědomě, ale jedu na autopilota, tak ho používám. Prostě ten vnitřní soudce mě velmi rád říká, co je a není správné, co mám a nemám dělat, ale také, co si mohu a nemohu dovolit, co je nebo není pro mě možné. A dost často mě tak vlastně drží stranou od možností a příležitostí, které mi do života přicházejí. Protože ty příležitosti a možnosti, které nám do života přicházejí, jsou nové a vyžadují vlastně po nás určitý nový tvůrčí přístup. A ten nemusí být úplně v souladu s tím původním morálním kodexem. A tam potom vzniká kontrast. A pro nás je velmi důležité, abychom právě to nové paradigma, nový úhel pohledu na sebe a na svět zkusili založit na tom, že kontrast se nemusí automaticky rovnat konflikt. Že kontrast je prostě kontrast a konflikt je konflikt. A že ne každý kontrast musí nutně vést ke konfliktu. Zatím popravdě to tak většinou máme. A tak, jak máme nastavené to naše vnímání velmi polaritním způsobem, dobro, zlo, ano, ne, tak vlastně jakýkoliv kontrast automaticky vnímáme jako konflikt. A zase stačí to vědět. Stačí si tohle uvědomit a pracovat v sobě s těmi vznikajícími protiproudy informací jako s čistě různými zdroji informací a nestavět je proti sobě. Jinými slovy, přijmout všechny části sebe jako platné, jako relevantní a nebojovat s žádnou částí v sobě. Ten vnitřní soudce v nás teď opravdu může velmi sílit, protože to, co mu nahrává, je samotná energie té podzimní rovnodennosti. Rovnodennost je o rovnováze. A každý z nás, tak jak procházíme životem, tak v každou danou chvíli jsme v určitých aspektech svého života trošku mimo rovnováhu. No, někdy víc než trošku. A rovnováha v životě člověka se dá v podstatě symbolizovat křížem. To břevno nahoru a dolů představuje takzvanou rovnováhu vertikální, což je řečeno jinými slovy rovnováha mezi duchem a hmotou, rovnováha mezi napojením a tím, jak to, co vnímám, intuitivně potom žiju. Té vertikální rovnováhy dosahujeme ve svém životě tím, že děláme ty kroky, které cítíme, což mimochodem potom vede i k rovnováze horizontální. Prostě vertikální rovnováha je o tom, že žiju to, čemu věřím. A to, čemu věřím, na to přicházím skrze sebe a skrze své vedení. Snadno se to řekne. Říct to se dá opravdu takto snadno jednou větou. Žít to je prostě práce na celý život. A ono o tom ten život je. Ho prostě žít. Horizontální rovnováha je rovnováha vlastně polaritní v nás. Jednak té polarity jinové a jangové, tedy mužské a ženské síly. A zase tam je to velmi podobné. ta jinová energie mi umožňuje vnímat, protože je hodně spojená s mojí intuicí. A jangová energie mi pomáhá konat. Takže tak jako když kráčíme, abychom udržovali balans, potřebujeme používat obě nohy, levou i pravou. Tak vlastně je to podobné. Ta levá noha dělá ten krok, který znamená, že vím, co chci. Intuitivně vnímám skrze svoje srdce, co chci, k čemu se cítím být vedená. No a ta pravá noha potom dělá ten krok, protože dělám to, k čemu se cítím být vedená. A to je, vytváří vlastně tu fúzi, ten pohyb v životě. Levá, pravá. Vím, co chci a dělám to. Vím, co chci a dělám to. A udržovat všechny ty rovnováhy v sobě během života je prostě práce. Je to práce 24/7. Nepřetržitá. No a některá naše část nám do toho občas tak jako, jak se říká, hází vidle. A v těch dnech té rovnodennosti a po celé období váh, a to je právě ta naše část, kterou nazýváme vnitřní soudce. Mluvím o těch částech, vede mě to tady vlastně zmínit se o jednom slově, ke kterému si také můžeme v rámci té práce se sebou najít nový vztah, a to je slovo já. Když mluvíme sami o sobě a nazýváme se tím já, tak co to vlastně znamená? A zase nehledejme žádnou obecnou pravdu, která bude platná pro každého, protože to není důležité. Důležité je, aby si každý sám sobě odpověděl na to, co pro něj samotného to já znamená. Já si tam třeba dávám, že já rovná se člověk. Když mluvím o sobě jako o já, myslím tím já jako člověk. A já jako člověk, to je obrovská spousta všeho možného. Já jako člověk jsem tvořena celou řadou různých energií, částí a některé z nich, ne některé, každá z nich má nějaký svůj původ, nějaké své místo ve mně jako v člověku, má nějakou svoji náplň, řekneme nějaký obsah, má nějakou formu, nějaký projev a má nějaký záměr. Dokonce možná u některých se dá říct, že má i nějaký cíl a jednotlivé části mě jako člověka mohou mít jiný záměr. A je to naprosto v pořádku. Když se tedy potřebuju rozhodnout, tak a chci udělat takzvaně zdravé rozhodnutí, tak vlastně si potřebuju, by bylo zdravé, poslechnout všechny ty své části. A já jako člověk se potom mohu rozhodnout z pozice nejvyšší, tedy z pozice ducha, vědomí, protože to je nad vším. Ale to vědomé rozhodnutí je vědomé právě tím, že vím, že to moje rozhodnutí je provedené na základě toho, že jsem si poslechla všechny ty hlasy, které ve mně zní. A některé ty hlasy zní prostě zcela kontrastně. Moje duše mi může v uvozovkách radit v danou situaci něco úplně jiného než můj rozum, něco jiného než moje ego, něco jiného než můj vnitřní soudce, něco jiného než některý z mých předků, který se tam velmi hlasitě ozve. Těch částí je tam určitě ještě víc, nevyjmenovala jsem ty všechny. A to není špatně ani dobře, že se ty jednotlivé části mě ozývají každá jinak, protože to je jejich přirozenost. Pro moje srdce, které mluví hlasem mé duše, je přirozené zastávat se samo sebe. Já ale nejsem jako člověk moje duše. Já jsem člověk. Duše sama o sobě není člověk. Moje ego má nějaké svoje záměry a cíle, a hovoří tedy ke mně tímto jazykem. Můj rozum má nějaký obsah, má nějaké záměry a cíle. A hovoří ke mně jako k člověku, tedy z tohoto popudu. No. A ani jedno z toho není dobře, ani jedno z toho není špatně. Jenom je to prostě jiné. Protože každá z těchto mých částí je jiná. Má jinou podstatu, má jiný původ, má jiný význam, má jiný účel. a tudíž má jiný záměr. Ale ani jedna z těch částí není zlá ani dobrá, jenom je prostě každá jiná. Když si to všechno jako člověk vyposlechnu, jako člověk z pozice ducha, pak se rozhodnu, co je v tu danou chvíli pro mě nejlepší jako pro člověka, jako pro ten celek. To znamená, já jako člověk se vnímám jako celek toho všeho. Všechno v sobě přijímám jako žádoucí a nic z toho nesoudím jako správné nebo špatné. Jen to poslouchám. A já jako člověk z pozice ducha se rozhoduju, co je v tu danou chvíli nejlepší, tudíž nejzdravější, nejprospěšnější, dalo by se říct, pro mě jako pro celek, jako pro člověka. A to může být v úplně stejné situaci. Někdy to, co mi radí duše, někdy to, co mi radí ego, někdy to, co mi říká rozum. Ego s rozumem jsou hodně spojený, ale není to úplně totéž. Rozum pouze předkládá informace, které zná. Ego má navíc potřebu nás ještě často chránit, byť to může být někdy přehnané. Ano, a ten projev, ke kterému nás to ego vede, potom v rámci, jakoby, aby chránilo samo sebe i celého člověka, může být přehnaný. Takže já si tam, když si to všechno poslechnu, můžu, řekněme, vyzobat z každého něco a pro mě jako pro člověka je vždycky nejlepší to řešení, s kterým se v danou chvíli svého života dokážu nejlépe smířit. Taky už to tady určitě jsem někdy zmiňovala. Jo, to je takový, řekněme, základní návod na rozhodování. Čím lépe a pravdivěji zná člověk sám sebe, tím lépe se mu daří vyslechnout si ty jednotlivé svoje části a udělat tam nějaký, někdy i takový kompilát těch jednotlivých názorů a rozhodnout se vlastně pro to, co je nejlepší pro mě, jako pro člověka, jako pro ten celek v tu danou chvíli. Ale v tu danou chvíli to se pořád mění, protože já se pořád měním, okolní svět se mění, ostatní lidé se mění, prostě se všechno pořád vyvíjí. Každý z nás je součást osobního vývoje, nebo řekněme je, no dalo by se říct, že je součást osobního vývoje. A navíc jsme ještě součástí vývoje toho všeho, co se děje kolem nás. Takže tolik k soudci. Začala jsem touhle částí dneska, protože myslím si, že mnoho z nás vnímá ten tlak této naší části, který narůstá, roste mu síla. Už během toho letošního panenského období se tak dělo, protože on ten soudce, jemu vyhovuje ta panenská energie, která má ráda ten pořádek, to uspořádání, jo? To zašuplíčkovávání. A to znamená, už ta panenská energie toho soudce posiluje. A teď, během rovnodennosti, kdy je tam obrovský tlak na všechny ty rovnováhy, kterých jsme součástí, tomu soudci opravdu narůstá hřebínek. A po celé období vah, které celé je o rovnováze, harmonii, diplomacii, o vzduchu a ohni v nás, tak samozřejmě tomu všechno velmi nahrává. A k čemu nás může vést ten vnitřní soudce a celkově ta taková nahlodanost vlastní síly, co mi tam jde, nahlodanost vlastní síly, tak nás to může právě připravovat o vlastní sílu, kterou potřebujeme na to, abychom se v té rovnováze udrželi. Čili zase ten vnitřní soudce se ještě může v nás samých spojit s těmi částmi, které nás povedou k tomu, abychom rezignovali na přijímání zodpovědnosti za sebe a za, především za své myšlenky a případně i za své fyzické tělo. To znamená, že nás to vlastně táhne k takovému tomu odevzdání se k té emocionální nezralosti dítěte, které v podstatě používá pouze 4 mechanismy reakcí, útok, útěk, zamrznutí a podlézání. To je naprosto relevantní pro dítě do 6 let. ale u emocionálně dospělého člověka ta škála, jo, to spektrum reakcí a prožívání by mělo být mnohem širší. Ten vnitřní soudce posílen ještě třeba některými traumaty, zejména traumaty z období dětství, nás může stahávat opět do vlastně toho dětství, do těch traumat a do té emocionální nezralosti. Takže tady je důležité si uvědomit, když nás to tam tahá, ono se tomu říká emocionální flashback, a děje se to prostě. A v tomhle období to může být silnější i u těch z nás, kteří tohle jako máme už třeba zvládnuté v rámci léčení nějakých posttraumatických stresových stavů, tak je důležité si tam uvědomit, ano, děje se to, vnímám to, tahá mě to zpátky k emocionálnímu flashbacku, ale já už nejsem dítě. Já už nejsem dítě. To, kde ten vnitřní soudce teď může hodně, řekněme, škodit a vytvářet tam různá může vytvářet novou bolest ze starých zranění a pseudozranění. To, co mi tam jde, to je docela ekologický. Tak tady je opravdu potřeba, aby člověk sám na sebe vyvinul určitou přísnost. A z pozice člověka, to je z nás zcela vědomě, z pozice ducha, si připomněl, už nejsem dítě. Ano, to, co se v dětství dělo, bylo takové a makové, vytvořilo to taková a taková traumata, nějakým způsobem mi to vytvořilo tady ten morální kodex, na kterém třeba i dlouhodobě jsem žil, nebo žila, nebo žiju případně, ale já se z toho chci dostat ven, chci se z toho dostat nahoru a jsem už emocionálně dospělá. Jsem dospělý člověk. A dospělý člověk prostě může používat, pokud chce, mnohem širší škálu emocionálních reakcí na strachy a řekněme na ty popudy, které vycházejí z toho vnitřního trochu toho soudce. To znamená nějaké obviňování, zabraňování v pohybu a tak dále, v nějakém růstu. Ale ten kontrapunkt, ten druhý bod tam na druhé straně, ani s tou odhodlaností je třeba to nepřehánět. Takže nespěchat na sebe a netlačit na sebe, ani v rámci nějaké nutnosti uzdravení se nebo velkého posunu. Že nepodléhat vlastní nespokojenosti. A ta nespokojenost tam může být i právě s tím, že se nám může zdát, že nám to jde pomalu. Že nám jde pomalu uzdravování. Že nám jde pomalu třeba i změna fyzického těla, změna mentálního těla. Že nám jde pomalu ta cesta k té radikální zodpovědnosti za sebe, což je cesta ke svobodě, což je cesta k harmonii a vnitřnímu klidu. Takže zase v tomhle období, v obdobívách, tam, kde v životě se ocitáme v nějaké větší nerovnováze a každý z nás tam nějakou oblast má, kde ta rovnováha není prostě ideální. No. Je to přirozené, není nutné se za to trestat, není nutné hledat viníka ani venku, ani v sobě. Prostě je přirozené, že člověk během té životní cesty není permanentně ve všem, ve svém životě v rovnováze, tak ta nerovnováha právě v tom období může být zřetelnější, může být bolestivější, může být náročnější hledat tam v té oblasti smíření. Smíření, to je ten návod. No, totiž ta svoboda, ke které se snažíme nějakým způsobem dospět, skrze tu cestu vědomého žití, je úzce spojená s přijetím takzvané radikální zodpovědnosti sám za sebe a naučením se vyjadřovat svobodnou vůli. Svobodná vůle je vnitřní síla a svobodnou vůli používáme vědomě, tam, kde rozhodujeme sami o sobě, sami pro sebe v daný okamžik, v ten přítomný okamžik svého života, Ale svobodná vůle není síla, kterou hýbeme vnějším světem a druhými lidmi. Jo, taková ta představa, že vědomý tvůrce znamená tvůrce vnějšího světa, že vědomý tvůrce je tvůrce kulis, je omyl. Vědomý tvůrce je tvůrce vlastní harmonie, tvůrce vlastní vnitřní rovnováhy. Nejde o to udělat ze světa ideální místo pro všechny. Nejde o to udělat ze světa ideální místo. Jde o to naučit se najít vnitřní klid a harmonii, ať se ve vnějším světě děje cokoliv. A v dalším levelu necítit k tomu vinu. Necítit vinu za to, že já sama sebe dokážu uvést do rovnováhy, že dokážu prožívat vnitřní harmonii i ve světě, který není ideální. To je další level, ke kterému se postupně můžeme propracovávat. Ono nám to s tou vinou zatím upřímně řečeno moc nejde, protože právě ten velmi silný morální kodex druhého tisíciletí, vlastně, který je postaven na nevyvinitelnosti jednotlivce, prostě vlastně naprosto znemožňuje jakékoliv vnímání neviny nebo vymanění se z viny, jak to vezmeme z kteréhokoliv konce, tak je opravdu pro nás velmi těžké překračovat. Takže naučit se uvést sám sebe do klidu je jedna věc, naučit se uvést sám sebe do klidu a necítit k tomu pocit viny, že ostatním to nejde, je druhá věc. Je to vlastně další stupeň, na kterém můžeme pracovat. Zkusíme se teď podívat na to, co je příčinou toho určitého, řekněme, až rozvratu vnitřního prostředí v období vah. Co je vlastně tím hlavním tématem období vah obvykle, jak to tam můžeme očekávat letos. To období vah celkově je obdobím, kdy narůstá potřeba harmonie, zejména harmonie ve vztazích, kdy narůstá potřeba určitého i umění diplomacie a kdy narůstá potřeba lásky, protože to souvisí s tou harmonií ve vztazích. Či zase nejvíce asi pocítí ten tlak ti, kteří nemají úplně rovnováhu v životě v těch vztazích, zejména ve vztazích nejbližších, ve vztazích intimních, čili partnerských nebo těch intimně partnerských. Tam opravdu může být ten tlak na vytváření třeba nových vztahů, někdy až za každou cenu velký. A ono to souvisí s tím, že my potřebujeme, a to se ta potřeba narůstá v tom období velmi nové prožitky. Abychom byli schopni vnímat svůj vlastní vývoj a posun, potřebujeme nové prožitky. Potřebujeme prožívat věci, které jsou pro nás nové. Což se v podstatě děje, protože opravdu ty okolní energie jsou velmi nové, ale to neznamená automaticky, když se mění vnější prostředí, že my sami to prožíváme nově. To záleží na nás samotných, jestli se k tomu nově postavíme. A ono se nám tady v podstatě nabízí prožívat to novým způsobem, i když je to staré. To je to, co mi tam jde. Já to zkusím ještě nějakým způsobem formulovat jasněji. Potřebujeme nové prožitky a my můžeme ty nové prožitky získávat i v situacích, které už známe. Protože vychází to z toho konceptu, že okolní svět nezměním. Situace, které se dějí, aniž by se děly mně. A jediné, co já na tom mohu měnit, je můj úhel pohledu na tu situaci. To znamená, že ta obrovská touha po nových prožitcích, která teď opravdu může v tomto období velmi sílit, já myslím, že to roste už od letošního období lva, že to tam narůstá a nelze očekávat, že to bude slábnout, spíš naopak, že ta obrovská potřeba nových prožitků může být vlastně uspokojena i tím, že se naučím, pokud chci, nově prožívat stávající situace. v podstatě ten stav bytí, který momentálně mám, prožívat novým způsobem. Čili prožitky budou nové i v situaci, která zůstává stejná. To je ovšem něco, co se nestane samo. Že se tady je nutné uvědomit si, že to chci, že chci prožívat svůj život novým způsobem, že chci ve svém životě nové prožitky, že nemohu změnit okolní svět ani situaci. Aha, můžu změnit sebe. To znamená, je to zase o smíření. To neznamená, že se smířím s něčím, co nechci, tím způsobem, že se budu sama sebe přeprogramovávat do něčeho, co není pravda. Jestliže něco nechci a já to vím, tak to prostě nechci. Jestliže se mi něco nelíbí a mně se to prostě nelíbí, tak si nebudu lhát, že se mi to líbí. Jenom si uvědomím, nebo podívám se na to, jestli pokud žiju něco, co se mi nelíbí, je v tuhle chvíli, ne někdy předtím nebo někdy potom, ale v tuhle chvíli možnost udělat něco jinak. Jinak se rozhodnout, jinak vystupovat, cokoliv udělat jinak. Jestli je možné udělat nějaký konkrétní krok, který by mohl ve výsledku vést ke změně. Pokud ano, tak pak to je třeba ho udělat. Pokud ne, tak je potřeba uvědomit si, že opravdu nedělám nic špatně, že se mi neděje nic špatně, že se prostě jenom děje to, co je možné. A já teď nemohu změnit vnější situaci a jediné, co mohu udělat, je prostě se uklidnit. Uklidnit se, přestat na sebe tlačit, že už to chci jinak, už tu změnu chci vidět, už ji chci prožívat, uklidnit se. A jediný, kdo mě může uklidnit, jsem já. Když si uvědomím, že chci být klidná, to neznamená, že se uklidním během vteřiny. To může být cesta. Cesta ke smíření je skutečně cesta. Smířit se s tím, že někdy něco nejde, protože to nemá jít, a že někdy něco nemám, protože to nemám mít. Vím, říkám to často, ale ono to je fakt platný. Ta vnější energie, která na nás vytváří nebo přispívá k určitému většímu tlaku, je to, že období vah je období vzdušné. Vzduch v nás je naše mysl. A asi nejvíce v letošním roce zatím mi tam jde důležitost toho, s čím se nacházíme na ose. V období vah se nacházíme na ose s beranem. Období vah zdaleka není jenom vzdušné, ale je velmi ohnivé. To znamená, už se tam začíná projevovat, jednak se na konci období vah, v druhé polovině období vah se začne projevovat štíří oheň. Ano, štír je vodní znamení, ale je to vroucí voda, je to gejzír. Stejně tak jako váhy, tak i štír sobě nesou obrovskou porci ohně. U těch váh je to zajímavé v tom, když si představíme skutečně vzduch a oheň, jak spolu vlastně tyto dva živly kooperují, jak spolu fungují, tak vlastně si řekneme jasně, oheň potřebuje vzduch, vlastně bez podpory vzduchu, samozřejmě zejména kyslíku, ten oheň nebude hořet, takže vlastně bychom tam mohli dát takové to prosté, čím víc vzduchu, tím ten oheň bude silnější. A no, to není tak úplně pravda, jo? Nebo rozpěte, to tak jako neplatí, my necháme slovo pravda, ale já se tomu vrátím. Teď mi jde o to představit si, co ty dva živly demonstrují v nás jako v lidech, jako v člověku. Tak vzduch je mysl. To jsou myšlenky, to je moje mentální síla, tu představuje element vzduchu ve mně. A oheň je samozřejmě můj oheň, to znamená moje tvůrčí síla, můj tvůrčí potenciál. A teď, jak jsme na té ose váhy beran, tak nás to velmi tahá k té energii berana, která tam byla na začátku letošního roku. A beran je zážeh. Takže tam, když se teď podíváte na to, kde, v jaké situaci, v jakém stavu mysli, v jakém rozpoložení, řekněme, jste byli v období berana letošního roku, co jste tam chtěli, jaké jste měli, řekněme, cíle, očekávání, sny, plány, cokoliv, jakkoliv to nazveme, kde tam byl, jakým směrem ve vašem životě tam byl ten zážeh. A podíváte se do toho, co se tam děje teď. Teď máme ještě tu polovinu, tam byla jarní rovnodennost, tady máme teď podzimní rovnodennost, tak se tam nabízí a v podstatě přímo to tam jako je naservírované, ta inventura. Jo. Co tam bylo v tom beranu položeno, ten zážih byl, čemu byl dán ten zážih? Jaké myšlence? Jaký krok byl udělán, kterým směrem, na jaké cestě v našem životě? A kam jsme došli k té podzimní rovnodennosti? Protože teď je ten podzim, je ten čas té sklizně. Ta váhy jsou prostě vždycky obdobím určité individuální inventury. A to i v hmotných záležitostech, i v duchovních záležitostech. To se vůbec jako nerozporuje, naopak, to je potřeba vlastně jakoby sčítat. Tak nás to tam, aniž si to uvědomujeme, vede k tomu si tohle nějakým způsobem porovnat. A zase nám to může ukázat jednak, že jsme opravdu ten pokrok udělali, že se to pohnulo. Možná můžeme být i překvapeni tím, že se toho vlastně stalo mnohem víc, než si uvědomujeme, že opravdu ty kroky byly provedeny, ta cesta se odvíjí, my po ní skutečně kráčíme, byť pro mnohé z nás to není úplně tak daleko, jak bychom si představovali, ne tak rychle, jak bychom si přáli, ale ty kroky tam jsou a možná je dobré se i podívat na to, v kterém aspektu vašeho života. To znamená, a ten aspekt nemusí souviset s tím, v čem cítíte nespokojenost v tyto dny. To znamená, dejme tomu, jsou 3 velké cesty, po kterých člověk jde. Vztahy, práce, domov. Jo? To propojené spoustou dalších cestiček, ale to jsou ty 3 hlavní témata člověka. Víc jich nemáme jako lidé, je to tak. Tak pokud pro vás v tom období berana letošního roku byl proveden zážeh třeba na té cestě, řekněme, směrem k domovu, ale teď, v tyto dny, pociťujete největší nespokojenost na cestě související třeba s prací. Jo? Tak si uvědomíte, že ta nespokojenost je na cestě, kterou ale letos tak úplně nejste vedeni. A ono opravdu, já jsem jeden člověk, logicky nemůžu jít po 3 cestách zároveň. Prostě sice se nám to někdy úplně nelíbí, ale je fakt, že potřebujeme věnovat pozornost vždycky jednomu aspektu svému života, jako tu plnou pozornost, tu posuvnou pozornost. Jo? Když se prostě snažíme jít po 3 cestách najednou, nebo jak já často říkám, protože to ráda přirovnávám k těm ozubeným kolečkům, když se snažíme točit s kolečkama najednou, tak se to rozsype celý. Pak máme pocit, že nejdeme nikam. Jo? Takže když si uvědomíme, aha, já jsem v tom období toho berana vykročila pro ten letošní rok, pro ten letošní cyklus, ten energetický cyklus toho letošního roku, na té cestě k, řekněme, novému domovu třeba, a tam to fakt jede. Jenomže tím, jak ono to jede, tak já jsem strhla pozornost na cestu třeba práce nebo vztahu, kde to nejede. Jo, ale to není program pro letošní energetický cyklus. Nemusí to tak mít všichni, jo? Tam ty cykly mohou být i různě dlouhé, nemusí to být cyklus roku. Jenom. Tak je to příklad, nesnažte se to absolutně jako napasovat všichni na svůj život. Je to, jenom uvádím to jako takový velmi průhledný příklad pro to, abychom si uvědomili, že často prostě cítíme nespokojenost s něčím ve svém životě a to na nás potom vytváří tlak dělat třeba i nějaké zbytečné kroky nebo i zbrklé kroky nebo zbrklá rozhodnutí. Přitom, když si uvědomíme, že ono to jde, jenom to jde v jiném aspektu našeho života, než kde cítíme tu nespokojenost, tak nám to pomůže se uklidnit a říct si, jo, ono to jde, jenom to nejde úplně tudy, kudy teď zrovna chci, nejde to úplně tak rychle, jak zrovna chci, ale jde to. Jenom to jde prostě jinak, jde to tak, jak je to možné. A tak, jak já to teď zrovna chci, to prostě možné není. Vlastně celý tenhle ten princip, to je ta mentální inventura, jo? Pomáhá člověku zase dostat se víc do klidu. A o tom to je. dostat se do klidu, uklidnit se, netlačit na sebe. Protože, jak jsem říkala, oheň a vzduch se mají rádi, ten oheň skutečně bez toho vzduchu nebude hořet. Když nebude vzduch, když nebudu mentálně podporovat svůj oheň, svoji tvůrčí sílu, tak nebude nic. No jo, ale když fouknu moc, tak ten plamen zhasím, že jo? Nebo některé požáry se hasí tak, že se tam nechá vybouchnout bomba a ten prudký závan toho vzduchu ten oheň uhasí. Takže když budu na tu svoji tvůrčí sílu, na ten svůj oheň tlačit moc, když toho vzduchu bude příliš, bude to vlastně vzdušný tlak, mentální tlak, tak tím mohu tu svoji jiskru uhasit. Takže zase je to o rovnováze. Potřebuju foukat do toho ohně, potřebuju ten vzduch, tu mysl, potřebuju podporovat mentálně svoji vnitřní sílu, svůj vnitřní oheň, svůj tvůrčí potenciál, aby se něco v mém životě dělo, tak skutečně musím vyvíjet myšlenky, které vedou k prosazení mého tvůrčího potenciálu. Ale když budu tlačit příliš a vytvořím mentální tlak, tak to slouknu. Připravím sama sebe o tu sílu. Ten mentální tlak právě může zesilovat ten vnitřní soudce, který tam začne dávat, může začít rozporovat určité naše snahy, především tam, kde ten soudce nevidí jasné výsledky v nějaké tabulce, v nějakém žebříčku, v nějakých termínech, protože tam může jet právě na nějakých domněnkách a těch kodexech toho, co je možné, není možné, správné, nesprávné a tak dále. Takže tady zase se mi sem vrací znova to slovo diplomacie, protože období Vach je o období diplomacie, je to vnitřní diplomacie. Prostě naučit se být sám sobě diplomatem a dávat do rovnováhy ty jednotlivé svoje části, všechny si vyslechnout, žádnou neodsuzovat a žádnou se nesnažit ani ze sebe vypudit. Jo. Prostě přijmout všechno, co v sobě mám, jako možné, když to prostě ve mně je, tak to ve mně je. Mohu případně vědět, i kde se to vzalo, i když to úplně nutné není, ale nám to většinou pomáhá pochopit, kde se to v nás vzalo, lépe se nám s tím potom pracuje. Takže otázka, proč, není vůbec od věci. Znamená, že nelpíme úplně na tom, že odpověď musí přijít hned. Ale prostě všechno si poslechnout, rozebrat si to v sobě v klidu a neukvapovat se vytvářením vlastně velkého mentálního tlaku na sebe samé. Už ani vůbec nebudu zmiňovat to, že je potřeba tento mentální tlak nevytvářet na druhé. To je úplná ztráta energie. Jo? Podívám se ještě na zase ty lunárně zajímavé dny. Tam se nám možná ještě něco objeví, nějaká informace. V tom období Vach, jak jsem řekla, začneme tedy rovnodenností, což je podzimní rovnodennost, já osobně vnímám jako nejtěžší, energeticky nejnáročnější období během roku. Já ho osobně vnímám a pozoruju to teda i u lidí okolo jako mnohem energeticky náročnější, než je zimní slunovrat, respektive prosincový slunovrat, protože tam už dochází k tomu znovu zrození té energie. Když to u té rovnodennosti právě tím, jak ta jarní rovnodennost taky tlačí na potřebu rovnováhy, ale zároveň tam přináší ten zážeh, ano, cítíš nerovnováhu, tady máš jiskru a jeď. A teď ta podzimní rovnodennost, tam má, ano, tady cítíš nerovnováhu, teď se na to podívej, kde ta nerovnováha v tobě vzniká, jakými rozhodnutími a činy si k ní dospěl. A teď v podstatě směřuj už k tomu smíření s tím, že je potřeba se podívat na to, jaká budeš dál dělat rozhodnutí, aby se to změnilo. To neznamená, že teď nemůžeme konkrétně nic dělat, že teď není čas na akci, na čin, ale ne tolik jako na tom jaře. No. To je prostě fakt. Po Vahách přijde štír a štírem začíná období malé smrti, které trvá potom v podstatě až do té jarní rovnodennosti, zase neznamená to, že nemáme nic dělat, ale upřímně jde to hůř. No. Takový ten čas té progrese těch skutečně jako velmi rázných kroků a činů je potom Beranovi. No. Trvá do toho lva, ta pana už to tak uklízí, váhy udělají tu rovnováhu, tu inventuru, sečtou, odečtou, udělají to účetnictví. Štír potom umožní odevzdat to, co nám přebývá, to, co nepotřebujeme, abychom se sklidnili, uvedli se v podstatě do takového toho zimního spánku. Samozřejmě myslím tím teď v té úrovni vlastně duchovní. A připravovali se se střelcem, který nám umožní zase probudit tu mysl v oblasti určité tolerance, povznést se na to, vidět věci s nadhledem. Kozorok nám pomáhá potom si tam stanovit nějaké, řekněme, i cíle. Vodnář nám to hodí do těch vizí, no a Beran nám to odstartuje. Ryby teda to srovnají duchovně potom, jo, tam i yin-yangově, no a Beran nám to odstartuje už potom do dalšího energetického kola. No, tak to prostě je každý rok. Ne náhodou si toho lidé všimli už před mnoha tisíci lety, že se ta energetická období takhle střídají. Jo, to je fakt, s tím toho moc nenaděláme. Zase, jak říkám, neznamená to, že v praktickém životě si musíme teď na podzim lehnout a do jara neudělat vůbec nic. Ale to období je prostě vhodné spíš pro tu činnost vnitřní, pro takovou tu vnitřní introspekci. A sílí ta potřeba zase pracovat tam nějakým způsobem na smíření, na klidu, na té mentální rovnováze. Prostě rovnováha je v těch vahách neustále přítomna, ta potřeba té rovnováhy. Myslím si, že zajímavé to bude v úplňku, který bude právě v energii Berana, a to bude 29. září. Ještě tam máme tu 29, což je sama o sobě samozřejmě velmi zajímavé číslo. Tam se může opravdu výrazně probudit ta, řekněme, vzpomínka na to letošní období Berana, na ten zážeh, na ty naše určité představy, plány, cíle, to, o čem jsem mluvila před chvilkou. Takže řekněme, že na konci toho září v tom úplňku beraním tam tohle můžeme velmi silně pocítit. Ta úplňková energie na nás může právě zatlačit a může na nás právě tlačit příliš i v tom, že můžeme mít takovou tu potřebu rychle a hned s tím něco udělat. Tam, kde prostě pocítíme nespokojenost, tam, kde pocítíme nesplnění cílů, nesplnění plánů, to je ono, tak na nás to může tlačit honem rychle s tím něco udělat. A tam právě přichází ta potřeba si to uklidnit a uvědomit si, že se věci dějí tak, jak je to možné, a že jistě, když se podívám ve svém životě jinam, než na to, co mě teď nejvíc pálí, tak uvidím spoustu zdaru, spoustu pokroku, spoustu udělaných záležitostí, takže tam není jako všechno špatně. Ale ten Beran tam někdy může tímhle prostě zahrát. No a 14. října potom budeme mít novoluní ve vahách, takže zase samozřejmě v tom novoluní ta energie těch vah může být velmi silná, ale vnímám to jako období, které může být velmi vzdušné. Samozřejmě to ještě poměrně daleko teď od téhle chvíle, kdy se do toho dívám, takže to bude určitě přesněji vidět až potom úplně k beraním, jo. Ono se tohle tak jako vystříbří, jak se říká. Nicméně to novoluní ve vahách, jsem přesvědčená, toho 14. října už bude potom směřovat ke štíru. Štír nám přijde někdy kolem toho 22. října, tedy astrologicky, ale myslím si, že ho můžeme očekávat takovou tu palčivost určitou, tam, kde si nepřiznáme ty pravdy, tam, kde se necháme vláčet tím soudcem v té vině, v křivdě, v lítostech, tak tam může ten štír už velmi palčivě být pocítěn, samozřejmě po tom novoluní ty 2-3 dny, po té čisté energii vak už tam může být, může jako zasmrádnout trošku, jo. Ale jak říkám, ten štír je velmi žádoucí energie. Ona je nepříjemná tam, kde není smíření. Jo? A ty váhy, máme celé období vah na to, abychom si na tom smíření popracovali. Jo? Abychom právě toho štíra pak uvítali a mohli mu odevzdat to, co v rámci té introspekce, té inventury zjistíme, že nám přebývá a že si ty přebytky nehodláme ponechat. Takže tolik k tomu, co mi tam jde k těm lunárně zajímavým dnům. Mám tady teď v ruce karty, takže se ještě na závěr podíváme na vzkaz, který nám se může poskytnout tarot. Tarot je klíč k podvědomí, takže já teď samozřejmě pracuji s kolektivní lidskou myslí, takže to podvědomí kolektivní, které je propojeno s těmi kolektivními energiemi i kolektivního lidského vědomí. Co tam k tomu ještě můžeme vědět? Co tam můžeme vědět? No, a vyjde mi karta božího zásahu. Vychází teď docela hodně často. Myslím, že i nedávno ve videu na mém kanálu tam byla. To je karta, která v podstatě někdy říká i dál se neptej. Vždyť víš, že se děje jenom to, co je možné. A to, co je možné, je v pořádku. I když se vám jako lidem to někdy nelíbí. No, prostě to tak je. Takže já u toho zůstanu. Já opravdu to nebudu překračovat. Ten tvar, který tam je duhový. Duha představuje mimo jiné také energii archanděla Metatrona, v podstatě tu složitou fraktálovou strukturu posvátné geometrie vesmíru, založenou na trojúhelnících, obrovského množství trojúhelníků, které je v mnoha dimenzích. A je to téma. No. Téma Nové země je téma také posvátné geometrie, nového uspořádání světa skrze nové uspořádání nás, lidí, každého z nás jako člověka skrze naší mysl. Takže na to se máme soustředit, každý sám na sebe, na svoji mysl, ale nepřeceňovat tu sílu mysli ve smyslu změny světa. Prostě naučme se svojí myslí nalézt klid v sobě, i když ten svět kolem nás není ideální. Přeju vám krásné období vah, příjemné prožívání nových zážitků a prožitků skrze vnitřní inventuru a někdy brzy zase na viděnou.